Shake Show. Já jsem Palinka a vítejte při dalším unboxáníku. Nemám ponožky, ale při pravdě nebo úkolu jste říkali, že mám strašně velké nohy, ale ono se to zdá, protože ta kamera strašně přibližuje, jinak mám normálně 40, 41. Dneska mi přišel tady ten největší balíček a nejtěžší. A omlouvám se tady těm dvou, co to poslali, těm třem, ale já jsem si řekla, že unboxingy budu točit, když tady budou tak 3-4 balíčky a konečně je to tady. Než začnu, chtěla bych říct, že se různě zapojuju do soutěží o placky náramky, abyste věděli, že prostě jsem aktivní a ty placky budu prostě dávat různě do soutěží, tak? A byla to soutěž s Jilgíkem, takže tady mám nějaký placky youtuberů, 5 jsem dala bráchovi. A pokud sledujete moji facebookovou stránku, víte, že tam už nějaký soutěže byly, takže tam dejte like a o nic nepřijdete. Pak tady máme takovouhle obálku, tak. A tu už jsem rozdělávala kvůli placce, tam byly peníze na placku. Ale jako první, tady máme opět logo Falenka, trošku se to zbohlo, ale je to temperkama. A už je to druhý takovýhle veliký fialový a rozhodla jsem se, jak vidíte tamhle ty dveře za mnou, tamhle, vy asi moc nevidíte, tak na to sklo všechny obrázky, co mi pošlete, spíš jakože takovýhle i mě, bych si tam chtěla nalepit, takže pokud mi chcete něco poslat, tak hodně mu dělají radost obrázky. Je tady náramek, bužírka a pak je tady tohle. A to je z těch gumiček, jak se vyrábějí ty náramky. Ale já sleduju Denise Kubíka. A já jsem nevěděla, co to je, ale myslím si, že je to zmrzlina. On to tam měl taky něco takového. A pak tady jsou úplně jaký mini zvířátka. A je tady dopis. Ahoj Falenko, sleduji tě už dlouho a máš fakt naprosto úžasný mega videa. A ty jsi taky naprosto mega úžasná youtuberka. Dopis se ti posílá bužírku na klíče, bla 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 bla, to nemusíme číst. Když tak to můžeš okomentovat kritiku beru. Chtěla jsem se zeptat, jestli jsi uvažovala o natáčení ASKu. Mohla by si prosím odpovědět ve videu. ASK jsem natáčela, ale nehradila jsem to pravdou nebo úkolu, protože ta pravda to je vlastně otázka, takže je to ASK a úkoly dohromady. Můžeš pozdravit Valču mě, takže zdravím tebe a díky ti za tenhle superový dopis. Moji nejlepší kámošku Káju, takže zdravím Káju. A ještě jednu kámošku Balču, vzkaž jí prosím, že kachny jedou. Takže zdravím ti kámoško Balčo a kachny jedou. Snad ti dopis přijde a ahoj. Tak tady máme tenhle balík, ten jsem rozdělávala taky kvůli placce, ale nevadí. A hnedka z vrchu tady máme dopis. Ahoj Falenci, moje nejyoutuberka, sorry za škrabopis a chyby. To jsem já ten, co chtěl ten dvě placky. Hned jak přijdou, tak si je budu nosit všude sebou. Jsem zvědav, co uděláš, až budeš mít 100 000 odběratelů. Mimochodem, to jsem já. Kdo ti poradil sluchátkovou challenge? Kdybys někdy nudila, tak můžem pokecat můj Skype, blablabla. Zatím čau. Teda, šťau. Vojtěch, saksa. A o to posílali dva kluci, takže je tady ještě od jednoho. Ahoj, ahoj Falenko, jsem moje nejyoutuberka, už dopředu dík za placky, přeju ti hodně odběratelů, syny a chci, abys pokračovala dál, tvoji placky budu nosit furt. Tvoje tvorba je totálně cool, dík, že jsi mě pozdravila v live streamu. Dávám like na skoro každé tvoje video, pozdravuj bráchu. Náramky, náramek, bla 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 bla, to je od něj a Samuel Edvard Pastusek, Samilus. Prachy jsou ve vajíčku. Díky, kluci. Hnedka tady máme takový balíček a je to zabalený, takže mrknu, co to je. A je to ručně, nejspíš ručně vyrobený svícen, takže strašně děkuju, je to z keramiky a na tom je daná svíčka. Wow, pak je tady hodně velký množství náramků a jsou pěkný, je tady i 4, jakože 4 vrstvej a wow, jsou fakt pěkný. Wow! A je tady tuška s jménem Andrea, to je moje jméno, kdo to ještě neví. A šťastné barvy, tmavě zelená, fialová a růžová. Fialová, že jo, jasně. Pak jsou tady nějaký bombonky, já bombonky ráda. A pak tady byl pramen vlasů, takovéhle barvy, takže já to využiju a nechám si takhle tyhle vlasy. A jako poslední tady byl prostě smajlíkový náramek. Pak tenhle balíček jsem dostala ve škole od jedné holky, takže jí děkuju. A já to tady přepiknu, mám debilní kec, nestydím se za to. A to moje placka. Falenka, si takhle někdo udělal placku a je tam moje jméno a takhle vypadá, nevím, jestli to vidíte. Tady máme Angry Birds, až to natáhnete, tak ono to dělá zvuk.
pak stojánek na tušky, jo, tady ten znám, ten jsem taky měla. Pak různý postavičky z filmu, nějakou kartičku a koníčka na klíče. Pexeso, doufany hvězdičku, to je takový to mejdlo, to je úplně hustý, to si dám ve vaně. Dva nádomky, nějaký ty céčka, já bírám céčka, tobě ta léčka. Pak takovýhle plechovky, který určitě nemám, a k tomu ještě jedna šariš, a tu taky nemám. A jako vždycky dopis, ahoj Falenko, jsi má nejlepší youtuberka a protože ti posílám tento unboxing každý den, se na tebe koukám a pokaždý, když vidím tvoje videa, tak se tomu zasněhu. Pozdravuj mě ve videu, Milušku, a nevím co psát. Tak ahoj, zdravím tě Miluško a strašně ti děkuju za balíček. A teď máme ten největší a nejtěžší balíček, který je strašně hezky zavolený, tady to se mi líbí, fialová barva. A otvírat a ze spodu je Falenka like srdíčko, je to úplně mega hezký, je tady otevřená video for Falenka a je to strašně hezký. A přišlo to z Tachova. Wow, a jsme uvnitř a jako první je naučte se své banány mluvit. To jsou samolepky na banány. Hustý. Hnedka tady máme další samolepku Monster. Wow, jsou tady dva plný Semtexy. Vlastně tři Semtexy a k tomu Crazy Wolf a všechny jsou plný. Wow, tak to ti strašně děkuju, ale hlavně pokud mě chcete něco posílat, už moc ty energiáky nepiju, já jsem se jich nějak přepila, jak jsem to dřív víc pila a teď už to jako moc nepiju, jakože víte co, dám si. Ale když mě chcete něco poslat, tak mě třeba pošlete nějaký sladkost, nějaký křupky a sušenky. Pak tady byla plechovka z Teska, tu nemám. Tady další mušle, pak tady byla jako, víte co, růžová peněženka, těžké, YouTube money a je tady, wow, krásných 7 korun. A pak jsou tady prostě fialové věci, 3 fialové tušky, gumička, náramek, pak nějaká fialová obluda a k tomu takováhle fialová kulička a to je příjemný. Něco z Londýna, 2 hopíky a k tomu nejspíše to guma. Kinder vajíčko, kde je taková obálka a v tom je cool a ahoj Fal, takže tady je ten požadavek. Moje nejkámoška sbírá od plechovek takový ty víčka a dává si to na klíče, jak můžeš vidět na obrázkách. A tak tě chci poprosit, jestli bys si sem neposlala s těma podpisama. Když ne, nebudu se zlobit a budu tě i dále sledovat, ale byla bych ráda. Předem děkuju, PS Mike už přes 400. Domy. Určitě nějaký ty víčka, určitě odešlo, ale přehlídla jsem tady dopis, takže to ještě musím napravit a ještě ho přečíst. A je Falenko, předem se omlouvám za škrabopis, snad to přečteš, jsem tvoje velká faninka, posílám ti nějaké dobrusky. Snad se ti bude líbit, ještě tě chci poprosit o podpis, dvakrát prosím, do předepsané obálky. Předepsaná obálka tady je, takže super, určitě odešlo. Dále ti chci říct, že v jedné obálce máš obrázky a požadavek, prosím přešti na video a ukaž si obrázky. Snad se ti můj unboxing líbil a dál toč takhle úžasný videa s pozdravem Domy. Hej, jaký obrázky? Nevím, jestli myslíš tady tu obálku, jak jsi nakreslila, ale jako jinak tady žádný jiný obrázky nevidím. Ale jako posledně tady ve fialovém pytlíku medvídek. Takže já děkuju Domče a ostatním, co mi poslali balíček, udělalo mi to neskutečnou radost. Jak vidíte ten bordel, tak já jdu teďka uklízet, takže díky, že jste se koukli tady na to video. Pokud mě něco chcete poslat, musíte napsat na moji facebookovou stránku, která je dole a já vám dám moji adresu. No nic, takže tady je všechno a já se s vámi loučím. Ba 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 ba. Teda zdá.